Partnery podcastu Hovory o duši jsou Viatris, nakladatelství portál www.portal.cz a ESET, psychoterapeutická a psychosomatická klinika www.klinikaeset.cz Je pro každého těžký si přiznat nějaký svoje slabiny. A ten uh, klinický psycholog, a to mě na tom teda moc baví, nám to přirovnávali k tomu, že jsme trošku jako detektivové, že vlastně získáváme víc jako dát, víc stop a na základě toho si to jako ověřujeme, jestli tahle stopa, zrovna po který jdeme, je ta pravá, anebo jestli je jako falešná. A samozřejmě nejdůležitější a ideální jsou takzvané klinické metody, což je pozorování a rozhovor. Při poslechu podcastu Hovory o duši vás zdraví Jeroným Janíček. Pozvání přijala doktorka Kateřina Marklová, klinická psycholožka, psychoterapeutka a ředitelka kliniky 1 Neocentra. Nejdelší čas své kariéry strávila prací se závislými v psychiatrické nemocnici Horní Beškovice. Doktorka Marklová absolvovala mimo jiných i akreditovaný psychoterapeutický výcvik ve skupinové psychoterapii a má také mnohaletou psychoterapeutickou praxi. V níž se věnuje jak dětem, tak i dospívajícím a dospělým. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Nejprve se podrobněji podíváme na práci klinického psychologa. Poté bude řeč o komplexním psychologickém vyšetření a především o psychoterapii. Paní doktorko, když se člověk začte do toho, čím je klinický psycholog, tak se dočte, že musí mít několik letou praxi ve zdravotnickém zařízení a nakonec složí atestační zkoušku ze specializované průpravy pro práci ve zdravotnictví. Jak ta atestační zkouška vypadá? Přesně je to tak, máte to nastudovaný dobře, měli jsme vlastně, já jsem měla ještě tří letou přípravu, teďka už je pětiletá a podobně jako lékaři, tak vlastně eh, pracujeme nejprve pod supervizí eh, služebně starších kolegů, který nějak dozorují naši práci, aby jsme pak mohli pracovat samostatně. Máme index, kde sbíráme nutné jako vyšetření a psychoterapie, aby jsme vlastně naplnili tu zkušenost a mohli jít k té zkoušce, která je pro mě teda byla těžší než státnice na vysoké škole, to byla jedna z mých nejtěžších zkoušek, ale zároveň ji hodnotím jako velmi důležitou, protože po této zkoušce jsem vlastně psycholog, který může pracovat samostatně ve zdravotnictví. A nejtěžší byla v čem? Co se týče vlastně opravdu, že to byla klinická jako praxe, už jako realita, co dělat s klientem, to už jako nebylo jak ve škole, na vysoké škole teorie, ale to byla praxe. Jo? Co dělat, když máte tohohle klienta, přijde za váma s tímhle tím, jak postupovat. Byla diagnostika byla taky poměrně jako precizně tam připravovaná a ta je důležitá, takže... Když se člověk zaměří na váš obor, tak zjistí, že nejvyšší kvalifikací je registrovaný klinický psycholog. Ten je kým? Registrovaný klinický psycholog je, že je vlastně jako zaregistrovaný ve státních institucích, že e, vlastně spadám do sféry celoživotního vzdělávání, že nějak stát dozoruje, že si to nedělám tak, jak sama jako chci a myslím si, ale má nějaký jako přehled o tom, že jsem dál jako činná, vzdělávám se, tudíž o co jde především, nepoškodím svoje klienty. Co vlastně patří mezi ty základní činnosti klinického psychologa? Protože ty výklady se různě liší autor od autora, mě by zajímala spíš ta praxe. Klinický psycholog je zaměřený vlastně na psychologii ve zdravotnictví, to znamená na tu psychopatologii. Nejčastěji. Klinický psycholog by měl být schopný diagnostikovat, o jakou se jedná. Už se spolupracujeme s psychiatrama, nejčastěji, který nás požádají, nejsem si jistý, jestli se jedná o schizofrenii nebo toxickou psychózu třeba. Jo? A tuhle tu diferenciální diagnostiku by měl být schopný udělat klinický psycholog. To je takový jedna část práce. Další část práce je psychoterapie, kdy je vlastně Psychoterapie je léčba slovem, kdy pomáháme člověku nějakému náhledu na svoje obtíže, přijetí těch obtíží, ideálně osobnostnímu růstu. A potom je to určitě jako podpůrná práce, kdy klinický psycholog třeba v nemocnici chodí taky jako na, na lůžko. K pacientům, kteří mají nějakou akutní krizi a potřebují krizovou intervenci, potřebují zastabilizovat, že se třeba jako brání nebo bojí nějakých jako lékařských zákroků. Pak by si ještě člověk mohl přečíst, že k vaší práci může patřit edukace a také posudková a soudně znalecká činnost v oblasti trestně právní, ale také občanskoprávní. Ale tam asi předpokládám, že podobně jako v psychiatrii se musíte na tu soudně znaleckou činnost orientovat. Soud od začátku, je to tak? Přesně tak a znovu je tam zkouška, abych mohla být soudní znalec, tak musím jako podstoupit nějakou jako přípravu a zkoušku a potom jsem schopná být soudní znalec. Teďka se mi stává, že jsem občas jako oslovená taky, abych napsala zprávu k soudu, ale nejsem, nemám status soudního znalce, vlastně ta moje zpráva je jenom nějaký jako důkaz z mnoha, jako že se to používá jako nějaký materiál, ale nejsem soudní znalec edukace ta opravdu ta je součástí, tu jsem zapomněla, že vlastně bychom měli edukovat jak klienty, tak třeba jako zdravotníky na tom oddělení, kde pracujeme. Čili je to edukace dovnitř toho zařízení, kde jste zaměstnána? Primárně ano. Pak jsou tady ještě dvě poznámky, výzkumná činnost a pedagogická činnost, ale to je asi kolega od kolegy, je to mm, tak? Mm, to už je velmi individuální. Pokud se rozhodnou dělat nějakou výzkumnou činnost, tak většinou spolupracuju s nějakým výzkumným zařízením. A stejně tak, pokud pedagogická, tak je to, že jsem navázaná na nějakou školu, s kterou spolupracuju, ale není to úplně jako a priori, co se od klinického psychologa očekává. Když jste zmínila tu soudně znaleckou činnost, respektive, že se na vás někdo občas obrátí s žádostí o posudek, tak jsme už velice blízko komplexnímu psychologickému vyšetření, které se u toho psychiatrického v mnohem liší. My jsme tady psychiatrické opravdu dopodrobna probírali. Tady u toho psychologického do takové hloubky zdaleka jít nechceme, a to z mnoha důvodů. A tím základním, a to by mě zajímal váš pohled, je to, aby případné vyšetření nebylo zkresleno. To je, ano, alfa, omega, aby jsme vlastně, to je značka dobrýho jako praktika klinického psychologa, že je schopný jako odlišit to, jak se ten klient chce nějak jako stylizovat, což je lidská jako přirozenost vlastně. My chceme všichni působit nějakým lepším dojmem a vlastně si, je pro každého těžký si přiznat nějaký svoje slabiny. A ten e, klinický psycholog, a to mě na tom teda moc baví, nám to přirovnávali k tomu, že jsme trošku jako detektivové. Že vlastně získáváme víc jako dát, víc stop a na základě toho si to jako ověřujeme, jestli tahle stopa, zrovna po který jdeme, je ta pravá anebo jestli je jako falešná. Takže to není, že mi v jednom testu vyjde jedna věc a rovná se, že ten člověk e, má schizofrenii třeba. Ale já si to potřebuji ověřit i z dalších zdrojů. A samozřejmě nejdůležitější a ideální je jsou takzvané klinické metody, což je pozorování a rozhovor. Ideální, je, když můžu mít klienta na diagnostickém pobytu a tam ho vlastně sleduju další dobu. A pak opravdu tam ta stylizace už jako není možná. Myslíte, třeba v rámci stacionáře, kam můžu docházet několik týdnů, jak je tady, třeba v Praze, jak jsou horní palata kde jsou samozřejmě psychologové, anebo myslíte přímo při hospitalizaci, kde to je možná vhodnější, nebo je tam více příležitostí k tomu mě sledovat během běžných fuvozovkách, běžných v rámci toho oddělení denních aktivit. Takhle to je původně přesně jako zamýšleno, protože klinický psycholog je vlastně zdravotník, který je ne, nelékařský zdravotník, který pracuje v nemocnicích, v léčebnách. Jo, to je vlastně ten primární výklad klinických psychologů. Takže ano, když je na pobytu vlastně hospitalizovaný a já ho tam můžu pozorovat několik dní, tak to je ten ideální stav. Samozřejmě ideální věci potom v realitě jako nefungují, ale tohle můžu říct, že pak si jsem vlastně nejistější tím vyšetřením. Jo? Nechci říct diagnozu, my bychom neměli jako kliničtí psychologové dávat diagnozy, ale vlastně tím svým závěrem, co si myslím, že pravděpodobně stojí za obtížema toho klienta. Diagnozy jsou vlastně komunikační prostředky pro pojišťovny. Jo. Tak proto my jsme takový jako obezřetnější, co se týče diagnóz. A ten náš zadavatel vyšetření by měl být v tom zdravotnickém zařízení psychiatr nebo jiný odborný lékař. Případně mimo to zařízení to mohu být i já, když když se s vámi spojím pro svoje účely čistě, jenom Je pro svoje možný. soukromé. Je to možné taky. No. Ale u těch lékařů tak tam jako rozlišujeme, protože ty většinou nám dají konkrétní otázku. Nejsem si jistý, jest, co tam běží, můžeš se na to podívat. Mám tam hypotézy ty a ty, mrkně na to. Co se týče takhle jako v soukromí praxi, tak tam ten zadavatel zase může být lékař, který dá nějaký jako žádanku na vyšetření, může to být rodič svého dítěte, který si s ním neví rady a potřebuje poradit, jako jak němu nejlíp přistupovat. I to může být člověk, který přijde, abych se chtěl o sobě něco víc dozvědět, poznat, můžete mi udělat vyšetření, nějaký osobnostní profil se potom nejčastěji dělá. Také si vzpomínám, že se využívá této možnosti v případě, pokud je člověk držitelem zbrojního průkazu, tak po nějaké době, kdy se ten zbrojní průkaz, tuším, že pět let obnovuje, tak člověk musí znovu absolvovat psychologické testy. Ano, to je tak, jestli tam se vlastně zaměřuje nejvíce na osobnost, aby se vyloučila případná psychopatologie a ty střelné zbraně nebyly nějak jako zneužity. Ale došlo k tragédii. Když se vrátíme do toho zdravotnického zařízení a k samotnému psychologickému vyšetření, tak se ještě vrátím na chvíli k té původní otázce, která se toho vyšetření týkala. Jestli je to opravdu rozumné nemluvit do větší hloubky o tom psychologickém vyšetření právě proto, abychom a ne nutně vždycky vědomě nemanipulovali nebo nesnažili se manipulovat při poznání detailnějším těch postupů tím, co nás třeba čeká. A pak, liže, je to správná hypotéza, jak tedy říci, co nás čeká, abychom se neobávali, že na konci pro nás vyjde něco, čeho se můžeme různě vyděsit, leknout, nebo co nám může zkrátka přivodit nějaký diskomfort. Ten psychologický vyšetření je vždycky trošku strašák, že? pro lidi setkávám se s tím opakovaně, včetně toho, že jako ty do mě vidíš, ty máš jako přehled o mě, nebo to, to by musí být úplně jasný, jak na tom jsem. Ale Já ráda v obecné rovině, ale ráda to víc jako přiblížím, protože to psychologické vyšetření má vždycky tu klinickou část, to je rozhovor, pozorování, a anamnézu, potřebuji si udělat jako nějakou osobní historii toho člověka, z čeho vychází, z čeho přišel, co ho ovlivnilo všechno v tom životě, na to ta anamnéza je zaměřená. A potom jsou to ty testovací metody, který opravdu by to měla být baterie, více testů, který se jako. Uh, by měly být v souladu. Jo? to, že, jak jsem zmínila, je něco vyjde v nějaký osobnostní rys v jednom testu, ale v tom druhém už ne, tak to bych měla být schopná zohlednit. Proto všechny ty jako studia a kurzy kolem toho, protože jinak jako uh, test, nějaký dotazníček si můžete udělat každý a je hodně online, jo? ale ono to, ten výsledek bývá velmi často zkreslený, proto je tam důležitý ten širší informace okolo toho. Mě napadá právě tady Bekův, vlastně asi nejznámější dotazník nebo test, podle kterého se zkoumá vlastně míra depresivity, ale zároveň i úzkostnosti pacienta v rámci hospitalizace. Jsme ho vyplňovali buď jednou týdně nebo jednou denně, teď už si nevzpomínám přesně na tu četnost, ale každopádně, pokud si toho Beka udělám na internetu a nechám si ho automaticky vyhodnotit, nemám vedle sebe toho odborníka. Tak můžu z něj milně, naprosto milně dovodit, že jsem třeba ve fázi středně těžké deprese a já můžu být jenom úzkostně laděný a vůbec to nemusí znamenat tu patologickou úzkost. Je to tak? Přesně tak, ono to je vždycky, že je to situačně ovlivněný. Když mám špatnou náladu teďka momentálně, tak mám tendenci hodnotit všechno jako černěji, než ta realita je. I když tyhle ty dotazníky jsou zaměřený na to, jak je to jako v posledních několika měsících, nejedná se jenom o aktuální situaci, tak i tak v tom špatném rozladění to mám tendenci hodnotit hůř, než to je. Takže já, co se týče dotazníků, tak jsem velmi opatrná a snažím se to jako vždycky si ověřit i jinými metodami, než jenom ten dotazník ty dotazníky jsou oblíbený v psychiatrii, protože jsou rychlí. Jo, takže jako screening je to dobrý, ale neměla by to být jediná metoda diagnostická, podle které určuju, jak na tom pacient, klient je. Tam já asi třeba dodat to pro posluchače, kteří by měli obavy, takže u těch testů je snad jediné, Náročné, teď myslím, u těch testových otázek, o kterých hovoříte, jediné náročné, když jich je třeba 600, tak člověk než na ně odpoví, nebo 300, jako opravdu to není není je, 10 nebo 20. Testy. Mm, mm. A věnujete tomu několik hodin, no tak zkrátka potom asi nebudete zrovna fit, ale nikdo vás asi nebude následně zpovídat, nebo nesetkal jsem se s tím, že by po takhle náročném testovacím dopolední nebo dvouhodinovce následoval rozhovor diagnostický. To se asi neděje, je to tak, paní Na tuto, těch odděleních je ta diagnostika vždycky jako rozdělená do více fází a přilížíme k tomu, v jakém stavu Pacient, klient je, jak už je unavený a na tom oddělení vlastně není problém si ho vždycky jako odchytit několik dní za sebou. Vlastně se rozděluje i ta diagnostika v té ambulanci, protože tam to většinou ta praxe bývá minimálně do dvou sezení. A třetí je závěr, vlastně kdy, kdy se mluví o těch výsledcích, protože i ten závěr je velmi důležitý, vlastně mluvit o tom s tím klientem. K čemu jsme došli? Jo? Aby to nebylo, že nikde nějaká zpráva o mně a já vlastně ani nevím a chci se k tomu vyjádřit, nebo se chci doptat, zajímá mě to. Takže ta interpretace výsledků s klientem je velmi důležitá. Než té se budeme věnovat, tak mě napadlo, když jste hovořila, že dost často nejenom se v těch dotaznících propisuje ten můj aktuální stav, ale konec konců i v tom rozhovoru třeba s vámi, jako s klinickým psychologem tak jsem někde četl, že komplexní psychologické vyšetření třeba v průběhu středně těžké deprese se rozhodně nedoporučuje, protože bude logicky zkresleno tou nemocí. Jak to je? Já myslím eh, takhle. Na vysoké škole nám náš profesor Svoboda, když nás učil psychodiagnostiku, tak říkal, testy se dělají hlavně jako testují především mladí kolegové na začátku kariéry, aby si ověřili své hypotézy a je to nějaký jako nástroj, jak být. Eh, kompetentnější a prošli jsme si touhle fází vlastně všichni, ale čím ten klinik je jako zkušenější tou praxí, tak vlastně míň mu stačí testování a víc má jakoby ten klinický odhad. Ale pozor, aby jsme se nedostali na druhou míru od nejistoty až k přílišný sebejistotě. Ta, ta pokora v tom testování je vždycky jako, nebo v té diagnostice je důležitá. Vždycky je dobrý si ten odhad jako svůj klinický ověřovat. Jak s tím klientem já to dělám, tak i třeba s kolegama. Když mám jako ten luxus, že pracuju v týmu s kolegama, tak si vždycky ty svoje hypotézy ověřu. Takže ano, když ten klient není v dobrým stavu, Jo, a vlastně e, deprese je o tom, že nemám dostatek energie. Jo, a nějaký testování psychologického jenom jako ještě dál vyčerpá. Že jo. Tak ono stačí krátký e, rozhovor. Jo, pozorování, abych si udělala nějakou představu, a na základě toho už mám jako hypotézu a dál si ji můžu ověřovat. Proč to třeba psychiatři potřebují ty diagnózy, tak tam to dává smysl. Jednak, já jsem to tak jako zlehčila, že je to komunikační prostředek pro uh, pojišťovny, ale hlavně je to o tom, aby nasadili správnou medikaci. Tam je rozdíl, jedná se o depresi, anebo se jedná o nějakou uh, dekompenzaci poruchy osobnosti, nebo se to jedná o, uh, o nějaký jako schizofrení nebo psychotický onemocnění, tak tam se užívá jiná medikace. Tak z toho důvodu je ta diagnostika tak důležitá. To znamená, asi bychom měli chápat, což je možná odpověď na jednu z mých dávných otázek nevyřčených, že bychom měli chápat pak, že se dostaneme do nemocnice psychiatrické nebo na oddělení a je nám opravdu nedobře třeba ze středně těžkou depresí a projdeme-li dvouhodinovým vyšetřením, kde jsou i nějaké testy, tak to má svůj důvod. I když to bolí, Mm, přesně tak, protože ten psychiatr zadal to vyšetření z toho důvodu, že si není jistý, jakou medikaci nasadit a vlastně mám nechce ublížit. No, Proto je pak je menší zlo to dvouhodinový vyšetření, než pokus omyl s lékama. K něčemu veselějšímu, protože ty testy jsou opravdu různé a chci si teda prvé ověřit, jestli je pravda, že psychologických vyšetřovacích metod se u nás používá okolo stovky. Ano. Je to tak, no, to je velké množství. Každý jako uh, nepoužívá všechny samozřejmě, každý je indikovaný na něco jiného. jiný testy se používají v klinické psychologii, jiný testy třeba v personalistice, kde se taky dělá diagnostika, když se dělá výběr uh, nejvhodnějšího kandidáta na nějakou pozici. V armádě se hodně používají testy, že jo, aby prošly ty potenciální uchazeči těma jejich požadavkama policisté dělají jako testy. Jo, že ona ta diagnostika v psychologii je mnohem jako rozšířenější, nejedná se jenom o zdravotnictví. U čeho bych se rád ještě zastavil, mm -hmm. tak to jsou takzvané testy kreativity, protože to asi o tom promluvit můžete, na tom nic potenciálně, co by mohlo zkreslit nějaký výsledek důležitého vyšetření, nebude. Tak co si pod tím představit? A prosím, k té kreativitě, ještě zkoušky technických schopností jsem si našel, že i to je možné v rámci zpestování speciálních schopností. Jednotlivých psychických funkcí zkoumat. Mm -hmm. jo, to jsou přes, přesně tak, jako tyhle, ty, jako z mého pohledu, doplňkové eh, testy, který eh, víc využívají třeba personalisti než klinický psycholog. Pro mě, jako klinického psychologa, tolik není důležitá míra kreativity nebo technických schopností, ale zároveň já se vždycky snažím, aby v tom mým závěru bylo i něco pozitivního. Jo? Takže i. i přes tu baterii testovou, kterou používám já, tak tam můžu rozpoznat nějaký třeba tu kreativitu nebo to, že ten člověk je velmi inteligentní a má silnější stránka, je ta logika, technická část, tak se vždycky snažím vypíchnout i ty pozitiva, aby jsme se jako nevěnovali pouze patologii. Takže v, tom, v tomhle smyslu se s tím setkávám taky. Jinými slovy, bez ohledu na to, jestli na konci je posudek pro mne samotného, že se chci o sobě něco dozvědět anebo jestli si potřeboval psychiatr například udělat jasněji v diagnoze, tak já z toho mohu jako klient, pacient vytěžit, protože se můžu o sobě dozvědět něco nového, něco, Přesně co mi může do budoucna mm -hmm. prospět. Jak jste zmínila, může se to týkat třeba kreativity Může se to týkat vašich silných stránek, může se to týkat třeba nějakých obranných mechanismů, které nejsou úplně funkční a o kterých se můžeme pobavit. A můžu doporučit, že na tohle by bylo dobré se podívat třeba v následné psychoterapii. Vždycky je ten obrázek komplexnější, nezaměřují se jenom na, na tu patologii, ale na tu celou šíři osobnosti člověka. Čeho se tedy v podstatě tak moc bojíme u psychologického vyšetření? U toho psychiatrického to bývá asi nejčastěji to, že se staneme psychiatrickými pacienty a dostaneme tu první nálepku nebo razítko přímo, přímo na čelo. Možná také to, že budeme muset hovořit o velice nepříjemných věcech. Budeme se dotýkat někdy těch rán, ale nutně nemusíme. A to jsme i v rámci jednoho z dílů podcastů Hovory o duši probrali poměrně detailně. Ale čeho se lidé obávají u psychologických vyšetření nejvíce podle vašich klinických zkušeností? S tím já se často setkávám, je, že vlastně e, já mám nějakou částečnou rámcovou představu o sobě. Vím, že máme nějaké jako slabiny, ale mně je těžký si je jako přiznat. Jo. A to právě k tomuhle nám slouží ty jako obrany psychické, aby jsme mohli fungovat. Jo. Aby jsme se nějak jako nerozložili osobnostně, tak máme tyhle ty obrany. A teďka najednou je člověk, který asi do mě vidí a má přehled nebo Spíš než, že by to byla úplně realita, tak je to taková jako uh, předsude, který se týká našeho oboru. Tak tam je ta obava, že on mi řekne, hele, ale ty jako v tom letom seš slabý nebo s tím letím máš v obtíž. Tak s tím se setkávám a hodně s tím pracuju v psychoterapii, potom s klientama, kde jim říkám, že vlastně vaše síla je v tom, že znáte svoje slabosti, že je přijmete. Jo, protože všichni máme slabiny, všichni máme přednosti, ale všichni máme i svoje slabý místa. Dlužno dodat, a tady se chci ujistit, hmm. že mohu přijít na psychologické vyšetření a bát se. Nijak to neskreslí, to vyšetření, a je to něco ne. přirozeného. Hmm, asi zatím tak. je otazník. Hmm, jo, je, je to tak. A i o tom s klientama mluvím, jo, že ten začátek psychologického vyšetření je vždycky takový ten small talk, navázání nějakého kontaktu. Tak já se snažím vždycky s nima na začátku mít nějakej jako pohovor, abych je uvolnila trošku, abych zjistila, jak na tom jsou, uklidnila je a potom postupně vlastně vysvětluji jim i účel toho vyšetření, aby věděli, co je čeká, s čím můžou počítat, na jak dlouho to je zhruba, dám jim ty základní informace, včetně toho, že nebudou, když budou unavený, tak můžeme dát pauzu nebo to přesunout, dokončit jiný den, nebo že mají právo říct jako stop, že já jako tohle nejde. Vy jste tady otevřela už sama to téma, které jsem zmiňoval v úvodu a to je téma psychoterapie. Tady bychom opět mohli udělat trochu pořádek v pojmech, kým je vlastně psychoterapeut na jedné straně a kým je terapeut, protože s tím pojmem terapeut, kromě toho, že to může být zkrácená forma toho slova psychoterapeut, tak to může být také někdo docela, docela jiný. Tak jaký je rozdíl mezi těmito dvěma pojmy? Terapeut je jako používáno v takovým širším slova smyslu, že to nemusí být člověk, který má nutně vzdělání psychoterapeutický, akredi akreditovaný ve zdravotnictví, ale může to být třeba ergoterapeut, to je pracovní terapeut, jo, že ty jsou ve zdravotnictví, nebo vůbec nejenom ve zdravotnictví, v psychosociální sféře využívání. Je to nějaký člověk, který pomáhá vlastně, uh, a vede někam svého klienta. Jo. Kým je tedy psychoterapeut? Psychoterapeut je vlastně člověk vzdělaný, který by měl primárně mít humanitní vzdělání a má nějaký psychoterapeutický výcvik, který má akreditaci ve zdravotnictví. To znamená, že je schválený ministerstvem zdravotnictví. Tam je celkové počet tě, toho výcviku je kolem 500 hodin. Bývají to pětiletý a šestiletý výcviky. Ptám se záměrně, protože tady je veliké riziko podvodů nebo mírněji řečeno nabízení nekvalitních služeb mm. za opravdu nemalé peníze. Tím spíš, v jaké se nyní nacházíme době, tak ta poptávka po psychoterapii velmi stoupá. Takže dát, si, tak? pozor, dát si pozor na to, aby daný člověk měl vzdělání vysokoškolského humanitního směru Zároveň, aby měl akreditovaný psychoterapeutický kurz, nejméně 500 hodin výcvik. výcvik hmm. Co dál by mě ještě mohlo také říci, že jsem na správné adrese a že mohu takovému člověku důvěřovat a považovat jej za psychoterapeuta? Tyhle jsou asi jako nejdůležitější body, nemusí to být nutně vždycky psycholog, jo, že tam je to humanitní vzdělání teďka jako nějaká, ale zažila jsem i kolegy, kteří jsou třeba inženýři a udělali si tenhle jako psychoterapeutický výcvik. Takže je tam vlastně ten psychoterapeutický výcvik, který je akreditovaný, na to bych se asi ptala, jaký máte vzdělání, v jakým jako, jaký směr psychoterapeutický, v jakým směru pracujete. A na internetu je seznám na asociace klinických psychologů, ale i uh, ta Čepka, Česká asociace. asociace psychoterapie, tak tam jsou vlastně seznamy těch akreditovaných kurzů a tam si to můžu ověřit, jestli to je jenom nějaký takový líb, líbivý rychlokurs, anebo jestli se jedná o zdravotnický, eh, psych, zdravotnickou psychoterapii. S tím souvisí některé pojmy, které vy, psychoterapeuti, používáte hodně často, pak, když je, začneme chodit do terapie. Tak zaslechneme slůvko supervize. Buď chodíte na supervizi, nebo že si nějaký náš problém odnášíte ke svému kolegovi. A teď my si říkáme, kam si co nesete z té hodiny, mm -hmm. kterou strávíme společně, dost dobře tomu nerozumíme? Je to tak protože jsme jenom lidi. Jo, taky máme svoje slabé místa a taky máme svoje nevědomosti a narazíme na nějaké jako místo, kdy se znevíme, třeba v té terapii rady, tak takhle máme supervizi, to je vlastně vyškolený supervizor, který má taky na to kurz a je to takový jako pohled z vnějšku, který jako, s kterým to můžeme jako probrat a on řekne, hele jo, a zkoušela, zkoušela se na to podívat třeba z tohle úhlu, jo, že v okamžiku, kdy máme nějaký slepý místo nebo slepou uličku, tak on nám Může pomoct a velmi často pomáhá se, se rozhýbat. Takže ten smysl supervizoru je v tom, ne, že vynášíme informace, ale aby ta léčba byla co nejkvalitnější. K těm etickým rozměrům práce se dostaneme, mm. ale to jsem ani tak nemyslel. Spíše mm. jsem potřeboval nějak pochopit, mm. čím je supervize pro vás. Protože někteří vaši kolegové chodí, i když léčí, tak chodí dál na psychoterapii. Jak tyhle světy jdou dohromady? To znamená přes týden léčím, mám několik klientů, denně poskytujím psychoterapeutické služby, ale sám zase docházím za dalším svým kolegou a pracuji dál na sobě. Abych mohla dávat, tak musím i přijímat a dostávat. Jo. Takže jak já můžu radit někomu, pečujte o sebe, udělejte si prostor pro sebe a já budu teďka jenom jako dávat a nestarat se o sebe. Jo. Takže ta psychoterapie je naše, anebo další kurzy, výcviky, které si děláme, je vlastně jako forma péče o sebe, eh, o naše vědomosti, dovednosti, ale i o ty jako pečovatelské kompetence. Jo. já potřebuji někde nasosat tu péči, abych mohla pečovat o další lidi. Takže to zdaleka není jenom o tom, že byste třeba potřebovali rozšířit portfolio svých schopností profesních, ale je to zkrátka o sebe péči. Přesně tak. Je to individuální. Jo? Někdo to má, že opravdu víc chce jako rozšiřovat to své portfolio. Já jsem mluvila víc za sebe, já už to mám o, o sebe péči, ale to neznamená, že bych nepotřebovala rozšiřovat svoje portfolium, to, toho není nikdy dost. Jo, že, že těch jako motivací je více a ten cíl by měl být vždycky ta jako odbornost, kvalifikace a péče o naše klienty, aby jsme je nepoškodili. Jo. Protože jsme, jsme jenom lidi, i my řešíme v rodině nějaké svoje jako trable nebo v zaměstnání kdekoliv. A aby jsme to nepřenášeli na klienty, protože my léčíme vlastně sami sebou naší osobností, tak proto je tak důležitý, aby jsme měli i péči o nás, aby jsme si svoje vlastní jako problémy, který máme, protože jsme pořád lidi, tak aby jsme si jako měli místo, kde o nich můžeme mluvit a ošetřit si je. Léčba slovem patří mezi tři nejstarší a hlavní metody léčení nemocí společně s chirurgií a fitoterapií, respektive farmakoterapií. To se můžeme běžně dočíst na konto psychoterapie. Čím ale vlastně doopravdy je ta individuální psychoterapie? Čím je psychoterapie? Oni jsou různý druhy. Psychoterapie je individuální psychoterapie, která je vlastně one to one kdy takhle sedíme s klientem spolu Stůl by mezi náma neměl být, ale. A proč pak ne? Protože to je už je nějaká věc, která je jako mezi náma. Jo, může to na, Je to nějaká obrana, nějaký jako odstup, jo, můžeme to už takhle jako interpretovat. Takže ideálně, vlastně jak je vždycky jako ten setting v těch ambulancích je, že mezi vámi ten stolek není, nebo je to malý, který je tak jako bokem, aby pokud možno v tom, jak ta komunikace, ta energie proudí, tak aby tam nebyly žádné věci, které jsou mezi vámi. Jo. protože ta terapie potom ať už je individuální nebo později se můžu zmínit i o skupinovej je hlavně jako pro mě tok energie jo? my se potřebujeme nějak na sebe navzájem naladit s tím klientem a já můžu pomoct klientovi jenom kde, kde to naladění nebo kontakt, jak my tomu říkáme odborně, tak kde probíhá že si prostě, že si lidsky sedneme v okamžiku, kdy ten klient bude ostražitej nějak vůči mě, já mu můžu připomínat jeho manželku, s kterou se rozvádí, s kterou má blbou zkušenost, tak to moc nepůjde. Jo. Pak je profesionální doporučit jiného kolegu, kolegyni. Přesto, když zalistujeme v psychiatrii profesora Rabocha, tak se dočteme z pera doktorky Hallerové následující. Psychoterapie je oborem interdisciplinárním, v současné době nejvíce využívaným v psychiatrii, potřebným však ve všech medicínských oborech. Má nejblíže ke klinické psychologii, psychiatrii, psychosomatické medicíně a filozofii. Potím se ovšem nic konkrétního nepředstavím. Je to tak, že opravdu je to interdisciplinární vlastně jako přístup, to je pravda. Studuje se psycholog, studuje na filozofické fakultě a ty filozofické přístupy jsou i na těch výcvicích nějak jako zmiňovaný. Ten psychoterapeutický výcvik je v nějakém směru psychotera psychologickým, psychoterapeutickým, který vám dá jako nějaký background, takový jako základ právě jako filozofický, jak přistupovat k tomu klientovi. Můj domovský výcvik je třeba gestalt, který vychází z toho, že Celistvý přístup ke klientovi. Je to humanistický směr, který mluví o tom, že každý člověk je dobrý, zdravý vevnitř a my jako terapeuti bychom měli vlastně uvolnit ty vnitřní zdraví mechanizmy. Protože v průběhu našeho jako dětství, dospělosti, vlastně nějaké historie naší osobnostní, tak tam vznikly nějaký bloky, obraný mechanismy, který nám jako brání v tom být naplno sami sebou. Takže ten psychoterapeut, který má humanistické směry, tak pracujeme tím, jako tím způsobem, že uvolňujeme ty vnitřní úzdravné mechanismy toho klienta. O nich předpokládáte nebo věříte, že všichni v sobě máme? Je to tak, máme je všichni v sobě. <laughs> Ale ano, z toho jako filozofického hlediska, tak věříme tomu. Když se ještě jednou začteme do uh, Rabochovy psychiatrie uh, a konkrétně tedy do pojednání o psychoterapii, tak paní doktorka Halerová pokračuje následovně. Psychoterapie pomáhá člověku dosáhnout pocitu psychické normality lze ji uplatnit všude tam, kde jedinec nežije podle svých pozitivních možností. Během psychoterapeutického procesu terapeut z pravidla napomáhá svému pacientovi k pravdivějšímu sebepoznání, aby tato sebepoznání mohl využít k rozvíjení a obohacování své osobnosti a tím pocitu vlastní realizace. Mm -hmm. A teď jak se to přeložit do běžného laického jazyka? Do lajčtiny, ano. Je to o tom, že my vlastně jsme vychovávání v nějakých představách našich rodičů. Pak se dostaneme do školy a zase jsou nějaké očekávání vlastně od učitelů, od těch našich pedagogů. A takhle to nějak jako v tomhle jedeme většinu života. A najednou kolem v určitý době to přestane fungovat, protože my máme nějaký naši přirozenost, která jako touží být jako přirozený a lidský je, že ta přirozenost chce jako vylíst ven. A zase, ať to není, že to házíme jenom na rodiče a na pedagogy, každý jsme jiný. Někdo je jako vnímavější a citlivější a víc přijímá to očekávání toho okolí a tudíž potlačuje sám sebe. Někdo, i když jako to očekávání toho okolí, hele, buď hodná, nekřič, tak si stejně jako jedu podle svýho, protože ten temperament mám silnější a ustojím to. Jo. Tak takovýhle jako věci, traumata, bolestní zkušenosti máme v té historii osobnostní každý. Jo, někdy to je dělaný s, s nejlepším vědomím, s vědomím někdy, bohužel ani to ne. A ten, když se dostaneme k terapeutovi, tak ten se snaží vlastně tohleto všechno jako rozklíčovat. Vycházíme z toho, že přicházím k terapeutovi, protože mi není dobře. Teďka jako pr moje první otázka na prvním sezení je, co pro vás můžu udělat, co ode mě potřebujete, jaké jsou vaše očekávání. A děláme nějaký kontrakt, k čemu jako směřujeme. Jo, častý je, že se vlastně jako ten kontrakt ještě může měnit během těch sezení, protože pak zjistíme, že to jako klíčový problém je jiný a že tohle je vlastně jako dobrý. A on se i mění často. Je, to, tak. je to součástí té terapie, vycházíme z toho. Ale není to potřeba třeba hnedka na začátku jako spochybňovat tomu klientovi, protože to je nějaké jako, vždycky je to proces. Ale jsou určitě, u toho bych se zastavil, mm -hmm. jsou součásti té takzvané objednávky, které jsou nesplnitelné. Jako například, když bych řekl: Chci změnit jednání své manželky, chci změnit jednání své dcery, svého syna, svého dědečka. Tak to vám rovnou řeknu, že s tím nic neudělám, ale můžu vám pomoct s tím, že se podíváme, jak vy to prožíváte a jakou změnu můžete udělat vy. A skrz změnu u sebe velmi pravděpodobně ovlivníte i tu situaci v té rodině. Stává se, že chodí lidé s takovými přáními, které. V rámci té objednávky, které se zkrátka nedají naplnit. Stává, stává, ale je to prostě zase taky jako materiál do psychoterapie k nějakému většímu sebepoznání, e, přijetí e, vlastně toho, jak to mám a sám sebe, svých předností, slabostí. Vždycky to je vlastně o tom, když se vrátím, kam směřuje ta psychoterapie, že se víc jako poznám, jaká jsem, poznám svoje slabiny, svoje přednosti a příjmu se v těch e, slabinách. Jo. Tohle je taková ta nejčastější práce se zdravým člověkem z našeho pohledu. Pak samozřejmě je ještě takový ten jako rang oblasti, kde tam se jedná o nějakou závažnější psychopatologii, těžší depresivní stavy, e, psychózy, e, poruchy příjmu potravy, které jsou taky mezi, patří mezi ty vlastně e, závažnější obtíže pak nějaký jako opravdu jako traumata typu znásilnění, zneužívání, jo, tak tam už je ta práce, ta je vlastně taky podobná, jako s tím, jako nějak tomu čelit, přímo to, že se to stalo. Jo. Ne, nezůstávat v té roli pozici oběti. A promiňte, možná mhm. i poruchy osobnosti. Poruchy osobnosti, jo. Protože to je vlastně celá oblast, kam... Mnoho vašich kolegů se ani nechce pouštět. Hmm, s tím, že se můžete někdy dočíst, že u mnoha poruch osobnosti je to zkrátka dané a, a možné docílit změny není. Přičemž ovšem uh, nemám teď před sebou relevantní data, ale vím bezpečně, že změny možné docílit v určitých případech rozhodně je. Vždycky je možná změna. Já vycházím z toho, že je vždycky ta změna možná porucha osobnosti je, že vlastně nějaký naše osobnostní rysy jsou už takový jako patologickým ranku, že nám to moc jako nefunguje v tom životě, jo? že jsou rů, různý typy těch poruch osobnosti. Ta práce s tím v psychoterapii zase podle druhu poruchy osobnosti se jako liší. Zrovna v tohleto, tenhle ten rang si myslím, že patří do oblasti víc jako klinických psychologů, protože z toho zdravotnictví s nimi máme větší zkušenost a ona ta diagnostika primární k tomuhle je jako důležitá umět jako roz, rozlišit. A nebo to, že by psychoterapeut, který má toho supervizora, k tomu vlastně jsou ty supervizory, že můžou vám jako rozpoznat, o jaký druh obtíží se jedná, protože to bývá těžší to rozklíčovat u těch poruch osobnosti. Porucha osobnosti, když je jako stabilizovaná, tak je to normálně funkční člověk, možná v něčem jako extrémnějším nějakým prožívání. Ale potom pod zátěží se stávají jako tzv. dekompenzace. které který se můžou tvářit jako poruchy Typu deprese, panické ataky nebo psychotické dokonce dekompenzace můžou být. A tam je důležitá ta diagnostika pro psychiatra, jaký, jaký druh medikace nasadit a pro psychoterapeuta, jak, jakým způsobem vlastně psychoterapeuticky s tím klientem pracovat. Možná i proto, když jsme u poruch osobnosti, aby nebylo ubližováno lidem s poruchami osobnosti hmm. tím, že jsou zbytečně medikováni někdy velmi silnými psychofarmaky v domění, že například u uhraniční poruchy osobnosti může dojít k záměně za bipolární efektivní hmm, poruchu. Hmm, v tu chvíli hmm. ten člověk dostane stabilizátory nálady a může to být pro něj velice zlé. Přesně tak, ale proto ty psychiatři využívají klinický psycholog, kdy se ptají, hele, jedná se o bipolární poruchu osobnosti anebo je to spíš dekompenzace nějaké poruchy osobnosti. Ale k tomu meritu, k tomu úvodu <laughs> povídání o psychoterapii, čím je tedy psychoterapie bez ohledu na ta teoretická východiska, když se spolehneme na to, že ta individuální, tedy minimálně je Především jedinečným setkáváním jedinečných lidských bytostí, přičemž osobnost terapeuta bývá často důležitější než metoda, kterou vlastně v praxi používá. Hmm. Souhlasím. Tak čím je pro vás psychoterapie? Setkání s člověkem, přijetí člověka v jeho celé šíři, v jeho bolesti, v jeho strastech a provázení nějakou tou těžkou, těžkým obdobím. To je pro mě psychoterapie. A taky pevný bod? Hmm? Jo, určitě. Pevný bod, kam můžu přijít si pro to přijetí, pochopení. Dřív psychoterapii hodně suplovaly kniží. Že? Nějaká forma zpovědi bylo to, že mě někdo vyslyšel, přijal, dal mi jako rozřešení. A to je velká úleva. Už to, že o tom můžu s někým mluvit a ten člověk mě přijímá a naslouchá, zajímám ho, neodsuzuje mě má velmi velký léčebný efekt. Sama ale určitě velice dobře víte, že to samo o sobě nestačí, protože přijímat mě může soused, bez toho aniž by mě odsuzoval. Pokud mu řeknete o sobě úplně všechno, <laughs> To je otázka, že jo, tam už máme přesně. Tam máme ty obrané, že málo kdy člověku řekneme ve svém okolí nebo i v rodině blízkým osobě úplně všechno. A i v té terapii je to nějaký proces, kdy vlastně ta důvěra se budu buduje, získáváme si. Ale máte pravdu není to jediný mechanismus, jako terapie, to, to bych příliš zjednodušovala. Ale za, za mě je to velmi důležitý, jeden, jeden z hlavních principů terapeutických. Co tady v psychoterapii, léčí. Minimálně tady v té individuální. Je to vztah, je to důvěra, je to bezpečí, je to přijetí, je to respekt. Všechno nebo, tohle dohromady. Nebo je to intelekt u dospělých osob, obou vzdělání vás a i to moje, protože může vést k inspiraci. Je to práce moje na sobě jako klienta, ale vlastně, jak jste říkala, tak i vaše práce mm -hmm. na sobě. Jsou to vlastně nové vztahové zkušenosti, které já s vámi jako klient můžu udělat. To je tohle zkrátka jako nepřenosná zkušenost. Mm, mm. Proto se tak trochu topím v těch slovech. Mm. Já, jo, já vám rozumím, že je to těžký zjednodušeně vysvětlit já, a já záměrně to neříkám zjednodušeně, protože to by vždycky bylo jako, by unikla spousta jiných věcí. V těch zjednodušeních je opravdu vždycky je tam riziko. Je to snažší pro porozumění, to chápu. Ale No, nerada bych to zjednodušila příliš. Je tam všechno tohle, co tam je. Jo, záleží s jakým, co jste zmínil, všechno, co tam, co jste zmínil. Záleží s jakým problémem ten klient přijde. Tak vždycky jako přistupuju intele, jako individuálně k tomu klientovi. Mně je teďka vlastně nejbližší ze současných směrů integrativní psychoterapeutický směr, který mluví o tom, že šijeme terapii klientovi na míru. Já si e, vyslechnu, s jakým obtížemi ten klient přišel. Zajímá mě nějaký, jako ta jeho historie, co ho všechno formovalo, co ho ovlivnilo, co si sebou nese v tom životě. A pak na základě svých e, zkušeností a vzdělávání. Přemýšlím, jakou nejlepší jako technikou e, s tím klientem pracovat. S tím, že zkusím jednu, e, funguje, to nefunguje, já bych měla být schopná zhodnotit na základě svého vzdělání a zkušeností, jestli tahle je funkční. A když ne, tak zkusím jinou. No. E, je to, je to takové hledání, vlastně vzájemné hledání, vzájemná cesta, co tomu klientovi pomůže. Velkou roli ale samozřejmě hraje i to, co ten klient prožívá venku, když odejde ode mě z té ambulance, tak to jsou mechanismy, kterou tu který ty terapie buď zrychlej, nebo naopak jako zpomalej zastaví. Jo, vždycky tam hodně jako vlivů, který se nedají vyloučit. Na druhou stranu to je ale něco, co vy neovlivníte. Neovlivníme, ale počítáme s tím vlastně, jo, že to je nějaká proměna, která je velmi důležitá a můžeme o ní mluvit s tím klientem, nakolik to ty vnější okolnosti hrajou teďka roli, nakolik ho ovlivňují. Já jsem si tady poznamenal, říci to nejhorší ze sebe zdaleka nestačí. Uvědomění si nefunkčních nebo ubližujících či vyloženě negativních vzorců jednání taky nestačí. Teprve přenesení toho, co v rámci terapie zjistím do života, co aplikuji do praxe, znamená změnu, ale Někteří psychoterapeuti říkají, že aplikace změny nemusí být tím vědomým procesem. Jinými slovy, hmm. že k té aplikaci dojde bez ohledu na to, jestli se o to snažím nebo ne. Že to je prostě logický dopad faktu, že procházím psychoterapeutickým procesem. Hmm. Protože ten cílem psychoterapeutického procesu je přijetí sama sebe. Jo? Já vás jako dospělého chlapa nepředělám už. To jako není možný. Ale můžu pracovat s tím, že dojdeme k tomu, jste úzkostný, to je vaší součástí. Díky tomu, ale jste dobrý ve své profesi, protože umíte dobře naslouchat lidem, jste empatický, zajímají vás lidský příběhy. Tohle je vlastně to pozitivum na té úzkostnosti. Odvrácená stránka je, že některé věci prožíváte intenzivněji, ale je to odvrácená stránka, kdy díky tomu vlastně můžete jako si užívat víc nějaký umělecký věci nebo intenzivně nic prožíváte, vztahy s lidma. Každý jako osobnostní rys má i svůj jako ten kladný potenciál. Takže v tomhle duchu se nese ta psychoterapie. Jakože teď je to vlastně super, že jsem takovejhle, díky tomu jsem úspěšný, třeba v zaměstnání se mi daří, a daň za to je, že občas mi je jako smutněc nebo občas se mi hůř jako prožívá něco. Jo? Naslouchat sám sobě a svým potřebám, to je cíl psychoterapie, jeden z cílů psychoterapie. Paní doktorko, co je nesmírně důležité? Vy jste tady uh, zmínila, že psychoterapie je mimo jiného přijetí sebe sama. Ale teď si představte, že k vám přijde do terapie 45 letý chlap, který ale neví vůbec, kým je. Mm -hmm. Protože ono to zní velice triviálně, ale zkusme si položit a nechat na sebe působit velice jednoduchou otázku: Kým jsem? Jedna z nejtěžších otázek. A teď já sedím naproti vám jako naproti psychoterapeutce, a nejenom to, že to nevím, ale sedí naproti vám někdy sedmileté dítě, někdy pětileté dítě, někdy patnáctileté dítě. S celou řadou nefunkčních vzorců jednání, které opakuje. Mm -hmm. A tomu přináší celou řadu obtíží. Tak jak se dostaneme v průběhu terapie bez ohledu na směr, na školu, k tomu nejprve, abych já zjistil, kým vlastně jsem. Abych se mohl přijmout. Protože takhle můžu přijímat spoustu svých sebeobrazů, mm -hmm. které spolu budeme možná malovat, nebo mm -hmm. vy s mým intenzivním přispěním ten proces cesta sebepoznávání je na delší dobu. Jo, to, že si budeme jako povídat, že já vás budu poznávat a skrz to sebepoznání já vám budu jako vracet nějaký můj pohled na vás, tak tím vás vlastně budu učit to sebepoznání. Jo, určitě to neuděláme za jedno, za dvě sezení. Dá se to s rychlitou psychodiagnostikou, ale většinou se pak dostanu do nějakého odporu, protože když ten obraz bude úplně jiný, než jaký doteďka do mám, ten přijatej změjšku, tak to popřu. Jo, to je nějaký způsob obrany. Proto ta psychoterapie je jako funkčnější a trvalejší, protože trvá delší dobu a vlastně já si na to přicházím sama za doprovodu, za provázení toho terapeuta, který to koriguje, abych nesešla úplně na nějakou jako špatnou cestu nebo úplně jako mimo. Jo, to je takový ten dohležitel z Jo, ubíráte se s tím jako vaším směrem, to je ta vaše cesta. Mně přišel moc hezký příměr od jedné z vašich kolegyň a to následující, že psychoterapeut mimo jiné je tím, kdo vás provází džunglí a říká, a upozorňuje vás, protože jako průvodce velmi dobře He, ta místa zná, říká pozor, tam je to a to, to ti může udělat to a to, ale vy musíte se do toho boje, dejme tomu s potenciálně nebezpečným zvířetem nebo jevem, fenoménem, pustit už dál jako klient sama. Přesně tak. Ale vůbec to vědomí toho, že tam s vámi ten průvodce je hmm. něco. Neobyčejně, neobyčejně důležitého. Já bych vás moc požádal, když se rozhlédneme po realitě České republiky, respektive po realitě psychoterapií, jaké jsou nabízeny v České republice. Tak za prvé, jestli byste mohla říci, jaké jsou obvyklé ceny za terapeutickou hodinu, v jakém rámci se zhruba zhruba pohybují. A kdybychom mohli potom navázat rovnou. Jaké jsou právě v té české realitě nejrozšířenější směry nebo školy? Ceny za psychoterapii jsou jako velmi individuální, záleží i na, na místě v České republice, samozřejmě, jestli je to velký město nebo je to malé město. Ideální a jak to bylo původně zamýšleno je, že psychoterapie je lékařská vlastně metoda, takže je hrazená ze zdravotnických zdrojů. Ale protože ta poptávka po péči psychoterapeutické je mnohem větší, než jsou zdravotníci schopni naplnit, tak já jsem ta, která zastává to, že i nezdravotníci můžou jako dělat psychoterapii, ale už je to komerční jako záležitost, měli by mít vzdělání, ale potom to není hrazeno ze zdravotní pojišťovny, ale je tam přímá platba. I zdravotníci můžou přijímat přímou platbu samozřejmě, když klienti třeba nechtějí, aby se o tom vědělo, že, aby neměli záznam, že se třeba ze závislostí léčí. E, jo, takže to, to, ty možnosti jsou v obě dvě. Ceny se pohybují, záleží opravdu od nějakých 6-7 které jsou jako nejnižší až řádově do tisíců. Dva až tři tisíce někteří kolegové e, jsem taky zaznamenala. Je to velmi individuální a není to někde ze zhora jako daná ta cena. Jo. K té ceně velice úzce nebo na ní naléhá také četnost, protože to je něco, co může vzejít od vás jako návrh od psychoterapeuta a můžete říct: Tak by bylo vhodné, abyste chodil třeba dvakrát týdně nebo jednou týdně. A nebo také čtyřikrát týdně, jako to mají někteří vaši kolegové, kteří procházejí výcvikem v psychoanalýze mm, na mnoho mm, let mm. a opravdu téměř, téměř denně. Ale u té běžné, u těch běžných psychoterapeutických směrů, kolikrát týdně bychom měli zpočátku docházet, pokud máme intenzivní obtíže, které nás skutečně omezují? Eh, taková ta standardní doba setkávání je jednou týdně. V okamžiku, kdy jsou jako hodně nějaký akutní věci, tak je možno se domluvit třeba dvakrát týdně. V okamžiku, kdy se pak ta terapie už rozvolňuje a ten klient už se jakoby staví na ty vlastní nohy, nepotřebuje tolik průvodce, tak je to třeba po dvou týdnech ty intervaly, po měsíci jenom udržovací, až se rozloučíme úplně s tím, že kdybyste mě zase potřeboval, víte, kde mě najdete. Jo, takže je to vždycky hodně na individuální domluvě s tím klientem a jeho potřebách. A k těm směrům, které mm. jsou nejvíce rozšířené v té české realitě roku 2021. Jeden takový velký soubor jsou humanisticky zaměřený směry, jako je právě ten gestalt zmiňovaný, ro Rogersova psychoterapie, to jsou vlastně, abych nešla úplně do, do konkretizací, ty nejsou tak důležitý, ale ty humanistické směry vycházejí z toho, člověk je dobrý a terapeut pomáhá klientovi vlastně jako najít, osvobodit jeho úzdravný mechanismy. A to dělá tím, že nachází ty bloky a pracuje na jejich odstranění. nebo e, To je jedn, jeden ze způsobů. Jo, podporuje vlastně tu přirozenost toho klienta. A když to, promiňte, hodně mm -hmm. zjednodušíme, tak to může být slovem, tancem, kresbou, malbou. Ano, jo, jsou různé techniky, které se používají a taky každý klient je jiný a pomáhá mu něco jiného. Takže to je ta humanistická mm -hmm. větev. Mm -hmm. A pak je jaká? Pak je hodně rozšířená v České republice psychodynamická větev, která víc jako pracuje s těma vnitřníma konfliktama, má dynamikou vnitřní a víc tak jako ne, nechci teďka jako aby to nevznělo nějak pejorativně, ale to zaměření je víc na tu patologii v tom smyslu jako že máme nějaký vnitřní konflikt a ten nemáme vyřešený a je dobrý se na ně jako podívat. Míc. Ale v současné době, úplně jako co je uh, nějaký trend 21. století, já jsem to zmiňovala, že mě je to nejbližší, je integrativní psychoterapie. To znamená, že jako mám vzdělání v jednom směru, což je nějaká moje jako domovská větev, ale mám přehled zároveň i široký o všech těch jako ostatních. A podle potřeby toho klienta já vlastně jako šiju na míru tu terapii pro něj, protože já nemůžu přece, jsem jako uh, nevím, psychoanalytik nebo gestaltista a nemůžu jako všechny klienty jako narvat do té své představy o, o tom, jak on by měl fungovat. To mi přijde jako nefér vůči tomu klientovi. Proto mě, vždycky, mě je vždycky, mnohem bližší to, že jakoby uh, přemýšlím o tom klientovi, zkouším různý jako Techniky, ale ta technika je vždycky jenom jako nástroj, který jako může pomoct zrychlit, ale není to jako to primární v tom terapeutickém. Primárně, když se dělají výzkumy, opakovaně, co v psychoterapii funguje, tak je to především ten vztah. Vy jste to i říkala, hmm. a to se zeptám znovu, co to znamená léčit sebou? Vy jste říkala, já léčím sebou, proto o sebe hmm. musím pečovat. Hmm. Hmm. Uh, ten uh, klient jako přichází vlastně v okamžiku, uh, když má problém za nějakým odborníkem, aby ho nasměroval, aby ho přijal. Uh, vlastně on jako hledá nějakou autoritu, kterou, který může jako důvěřovat, která je důvěryhodná. Tak v tom, jako my, my, jdeme sami za sebe, ten klient, který jako přijde, tak potřebuje plný porozumění, plný přijetí. Jo, my tam opravdu se vydáváme s, sami ze sebe v tu chvíli. Jo, teďka tady jsem plně přítomná s vámi neměly by mi tam běžet nějaké moje starosti, co mám nakoupit a vařit k večeři. Jo, že v tomhle je to jako velmi intenzivní a to, že vás někdo přijímá plně je s váma a zajímáte ho, tak to už je ten léčebný proces. Potom vás ještě jako nasměrovávám, jak jste použil ten hezký příměr v té džungli, že říkám, tady bych se na to dala pozor. Tady mám zkušenost, že většinou to úplně jako nefunguje, nebo pozor, tamhle je bažina. Jo. Tam se setkáte se Šelmou, jste na to připravené, jak s ní budete bojovat. Jo, že v tomhle smyslu je ta jako příprava na ty věci, a já vlastně učím a vedu toho klienta, aby byl schopný si v tom životě poradit sám, pak už s těma věcmi. Já ho jako osobnost nezměním, ale můžu ji posilnit v tom smyslu, že si budete věřit a budete mít tu zkušenost, že to zvládnu přece. Ta, když zase přijde ta panická ataka, tak já nepodlehnu, nemusím podlehnout té uh, úzkosti. Já se můžu přece rozhodnout, že to zvládnu, že to jako rozdejchám protože úzkost můžu hodně jako ovládnout zrovna v, tom, v tomhle případě. A nebo ji nechám proběhnout, jo, že to je mojí jako součástí a kvůli tomu nejsem méně hodnotný člověk. Paní doktorko, vy jste naznačila, máme tady směry humanisticky orientované, Potom teď jste hovořila o těch integrativních, respektive o integrativní metodě, která se bere z těch všech možných směrů, co potřebuje ve prospěch klienta, pak že jsou psychodynamicky orientované, to znamená odvozené od Freudovy psychoanalýzy. Ano. Kde je KBT neboli kognitivně behaviorální terapie, která se také využívá hojně, zvláště u terapie úzkostných stavů? Přesně tak, to je ten třetí takový jako klíčový směr. Ta in integra je jako nad tím, ale úplně ty základní směry jsou psychodynamický, ano, od Freuda pocházející, humanistický a behaviorální, kognitivně behaviorální, které už teďka taky začínají být víc integrativní. Behaviorální směry primárně pracovaly především jako s těma reakcemi tělesnýma a tolik se nezabývali, co se děje s tou, s tou hlavou. Jo. Hlava mysl pro ně byl black box. To je historie. Teďka bych kolegům přivděla, protože opravdu jako v současné době tu, ten black box je velmi důležité a dobrý jim pora, porozumět, poradit. KBT má úžasné techniky, které opravdu jsou třeba na ty úzkostní poruchy velmi funkční. A také zase je třeba zmínit, že už je tuším druhá nebo dokonce třetí vlna KBT, která se používá od té doby, kdy to byl ten black box, Přes, mluvila o myšlenkách tě, a, no, a tak dále, no. a o minulosti a o vlastním příběhu. Všechno A využívají hodně taky vlastně k té integrativním jako přístupům, jako že ta integrace je i v rámci kognitivně behaviorální terapie. Mně tohle přijde jako vlastně fantastický, že už to nejsou různý směry, které stojí proti sobě, ale vlastně, že víc nás to nějak jako slučuje. Jo, cílem je pomoc klientovi. Techniky jsou různý, můžeme mít různý filozofický jako základy, ale jde nám o, o, o dobro pro well-being klientů. Závěrem, je tu něco jako etický kodex každého psychoterapeuta, kam bez pochyby patří mlčenlivost o tom, co se dozvím samozřejmě, kromě nějaké trestné činnosti, která by byla závažného charakteru, nebo kdybych se někoho chystal ohrozit na zdraví, nebo plánoval nějaký závažný trestný čin. Co je tam dál? primárně nepoškodit, neublížit, to je pro mě jako základ. Nemělo, neměla, bych to dělat jako s tím, že já si uspokoju nějaké svoje potřeby, to by tam nemělo být. Nemělo by tam být ani nějaký neoprávněný obohacování se. Jo, že to, to, jsou pro mě takové jako základní etické principy. Ano, samozřejmě v okamžiku, kdy se jedná o nějaký závažnou trestní činnost, tak mám ohlašovací povinnost. A to je ta mlčenlivost prolamuje. Je to může tak? mě ještě zprostit mlčenlivosti soud nebo policie, vlastně, když se vyšetřuje nějaká závažná trestná činnost, ale vlastně i ten soud mě může zprostit no, mlčenlivosti. Jo, to je vlastně nejvyšší instituce v tomhle, která může požádat o nějaké jako svědectví moje. Ještě bych rád také upozornil na to, že krom využívání klientů nejenom ve svůj finanční prospěch, ale například, že je budu nechávat uklízet ordinaci, nebo ne, Nebo se nechám od nich postavit barák. Ano, tak to to, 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 to pře, přehání, ale... Víte, vy máte vyšší cíle. Já, já jsem jenom u úklidu. Tak jistě tam je něco jako je dotýkání mm, mm, a zvaní ja. do vlastního soukromí, což spolu může velmi úzce souviset. Zkrátka je nepřípustné, aby se nás terapeut dotýkal, ale... Jsou chvíle, kdybyste mě byla schopná obejmout? Určitě, tam je, ty doteky by neměly být sexuální, jo? že opravdu sexuální vztahy jsou zakázaný mezi klientem a terapeutem, ale v okamžiku, kdy ten pod, dotek je nějaký podpůrný. Jo, v okamžiku, kdy klientka brečí, tak jsem schopná jako si k ní přisednout a jako dát ty ruku na rameno nebo ji obejmout. Je to hodně jako individuálně daný, mám to nějak jako vnitřně, co si můžu dovolit. Jo, když třeba končí klient, loučíme se, už jako odchází a dělám na pobytovým, v pobytovém zařízení, tak se je ptám, můžu vás obejmout na závěr. jo, že, jo, že to jsou, myslím, doteky, které jako jsou přípustné, ale sexualita by tam vůbec neměla být. S tou sexualitou souvisí ještě velmi úzce jedno téma a to je to, když se klient zamiluje do svého terapeuta anebo terapeut do svého klienta, možná v nejlepším případě oba dva. Co se děje v případě, kdy já se zamiluji do vás jako do své terapeutky? Tohle vlastně taky patří, je ošetřeno v etickém kodexu, že by se vztahy mezi terapeutem a klientem neměly dít, protože vy se do mě můžete zamilovat. V z toho pohledu, protože e, mě vnímáte z té profesní části, že, jo? že jsem tady vnímává pro vás, naslouchám vás, mám vždycky nějaké pochopení, mám nějaké jako podporné slova, ale to je moje profesní část. Vy mě neznáte celou taková, jaká jsem. V okamžiku, kdy vnímám ty prvky, že ten klient je zamilovaný, nebo o tom mluvím, nebo že tam je nějaký jako přenos, jak my tomu říkáme, tak to otevírám, pojmenovávám a říkám jako tenhle ten širší kontext, jo? že já jsem tady jenom jako část, ale tohle nejsem plně já. Čili, když já se do vás zamiluji, ať už si to pro sebe odborně pojmenujete v celku jakkoliv, poliv, mm -hmm. ale budu po vás toužit, tak je dobré se k tomu přiznat a říci, je to tak a tak a nemusím se obávat, že budu muset z terapie odejít. Ne, většinou, nebo já mám tu zkušenost, že se to dá zvládnout, že to je nějaká jako fáze, která má význam nějaké jako osamělosti nebo jo, nějaké jako, uh, frustraci toho klienta, ale že se o tom dá mluvit uh, a Přejít přesto. Ano, jako jeden z takových těch nejzaších momentů, když to nefunguje, je jako ukončení terapie, doporučení jako jin, jinýho terapeuta, ale já tu zkušenost mám takovou, že se tím dá jako projít a bývá to pro ty klienty velmi jako cené. Já jako terapeutka bych ale jako neměla se zamilovat do svého klienta. To jako svědčí o tom, že mi něco chybí v tom životě a měla bych si to ožívat nikde jinde, než jako se svýma klientama. Je to lidský, ale víte co, já jsem tam v té pozici moci, že jo? Já, já jako pomoc, je od slova moc. Já jsem mnohem jako mocnější, kompetentnější a v té zranitelnosti se jako získat toho klienta, aby mě obdivoval a zamiloval se do mě, je jako zneužití té moci moji. Jakoby stále říkala teď, že láska je něco, na co skutečně máte vliv, že můžete ve mně probudit a vyvolat. Je to někdy možný, je to jako způsob manipulace, jo, já jsem taková velmi opatrná při tomhle, ale když jako uh, je ten člověk jako zranitelnější, náchylnější, lidi, kteří mají sklony k závislostem uh, látkovým, tak mají, často je to spojený i k závislostním vztahům, jo, takže oni mají větší tendenci jít i do těch závislostí vztahových, včetně terapeuta. A já bych měla být ta, která to je schopná rozpoznat, mluvit o tom s klientem a nenaskakovat do toho. Jo? Nemělo by mě to nějak narcistně sytit, ten obdiv těch klientů. Že mým cílem je, není na to navázat si na sebe co nejvíc klientů, mým cílem je, je jakoby províst tím těžkým obdobím a pak je jako na jejich vlastních nohách vyslat dál do toho života s tím, že jste kompetentní a schopní fungovat sami za sebe. Promiňte, stejně vám nevěřím jednu věc, že občas si toho narcistního sycení neužijete. To víte, že jo. <laughs> to víte, že jo. A měla bych to nějak reflektovat. <laughs> Ale jsem člověk. Ideální je, když ještě mm. to reflektujete před tím klientem, protože pak to může být docela, docela legrace. Pro něj to může být dobrá zkušenost. Úplná tečka je v tom etickém kodexu něco, co nebylo zmíněno a je podstatné, kromě toho, že samozřejmě asi není vhodné pak, když mám 50-minutovou terapii, když půl hodiny protelefonuje ten terapeut s někým jiným a tak, a tak dále. Pak je tam určitě jako mlčenlivost. Já jsem zapomněla zmínit, že bychom jako všechno, co zazní na té terapii, by mělo zůstat v té místnosti a nemělo by se vynášet. Pokud si superveduju toho klienta, že se dostanu do nějaké té slepé uličky, tak mluvím o jméno. Nepoužívám příjmení, nepoužívám, kde bydlí, případně jakou firmu provozuje, kde pracuje. Nic, co by ho mohlo nějak jako pomoct jako rozpoznat, kdo to je. Takže ta anonymita soukromí klienta je na prvním místě. Paní doktorko, já vám moc děkuji za návštěvu, za povídání o vaší profesi, vašem oboru. A jako úplnou tečku bych vás požádal o pár slov k tomu, v čem je krása toho terapeutického setkávání se a těch úzdravných procesů pro vás osobně. Pro mě je krása setkávání se s těmi lidmi, že každý člověk je jedinečný, je originál a nikoho nemůžu napasovat do žádné škatulky, do žádné techniky. A každá krize se kterou oni procházejí, kterou procházíme všichni, včetně nás, terapeutů, je šance, příležitost k růstu, k tomu, aby jsme se stali silnějšími, zralejšími, vyrovnanějšími. A to mě baví provázet a pozorovat to na těch klientech. Moc vám děkuji a buďte zdráva. Děkuji vám, vy taky.